Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Psychologický příběh muže, který marně hledá naději. Historický příběh o střetu fanatické víry s touhou po svobodě. Nebo komedii s nepřekonatelným Vlastou Burianem. 322, Údolí včel a nebo Když Burian prášil. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.